domlouvali se, že přijdou možná díl Karel Příhoda a Petr Slezák, takže ostatní jsme zde, takže vás všechny vítám na dnešním pátém letoškém jednání, ne šestém. Na programu máme kontrolu sesení minulého zasedání, územní plán, ten bod přesuneme asi na později, protože architekt Kramář přijde asi po 8 hodin, takže to bylo nakonec. Převody majetku, rozpočtové opatření číslo 8/2015, rozpočtové provizorium na rok 2016, různé diskuse, usnesení, závěr. Má někdo doplnění programu, něco nějaký bod? Nemá, čili na zapisovatelku navrhu jako tradičně Barboru Lupešovou, na ověřovatele zápisu Petru Kubařovou, Josefa Malečka, jsou dostupní v Černihově a v návrhové komise už osvědčený teda Paulinu Fmanovou a inženýra Petra Šrámka. Dám teda hlasovat, kdo je pro, aby ty komise, nebo zkrátka tyhle ty zapisovatele a návrhová komise a ověřovatele působili tak, jak bylo navrženo, takže to je pro. Děkuju, držel se někdo? Nedržel, proti někdo, takže můžeme se vrhnout na kontrolu usnesení z minulého jednání. Já vám ho tam promítám, takže jenom to chcete, můžete se dívat. Minule jsme tady schválili rozpočtové opatření číslo 5 a smlouvu o poskytnutí dotace evangelické farnosti ve výši 200 000 Kč. Dále jsme vzali na vědomí informaci o hospodaření roku 2015, informaci o akcích komplexních pozemkových úprav, informaci o nařízení, kterým se zakazuje podobný prodej, informaci o přípravě žádosti o dotaci ze SFŽP na manipulační techniku sběrného dvora, informaci o stavu příprav akcí na rok 2016 a informaci o postupu obce při zajišťování dotací na nákup hasičské cisterny. Za úkol zastupitelstvo ukládá starostově radě stavební komisi řešit s paní Dlouhou umístění dopravních opatření a začlenění pozemku 2671/84 do územního plánu na místě samém. Tak jednání proběhlo. Ty parkoviště dolní, které byly tak na hranici, nebo prostě jsme se tady o to dohadovali, ty vlastně z dalšího stupně projektové dokumentace úplně vypadnou, jsme se dohodli. A co se týče vlastně začlenění toho pozemku jako veřejné prostranství, tam, kde hodně nedošlo, já jsem navrhnul paní Dlouhé, že jsme ochotni ten pozemek rozdělit, 2 metry přičlenit ke stavbě a to, že by teda byla stavební parcela a ten zbytek, že obec by byla ochotná odkoupit, přičemž ta funkce té veřejnosti by tam byla zachovaná a samozřejmě nějaké věst a takovéhle věci, ty tam jsou možný dál dělat. Říkám, k dohodě zatím nedošlo, nebo paní Dlouhá si vzala to na rozmyšlení, jestli s tím prodejem nebo prostě on o tom, že bude přemýšlet, je tady, může nám k tomu něco říct a to její podání jsem vlastně přeposlal na paní architektku Marečkovou, protože pořizovatel územního plánu jako ten oficiální pro nás je útvar hlavního architekta. Já nevím, jestli paní Dlouhá něco chce k tomu. Já jsem se informovala na tom magistrátu a při tom ústním jednání jste mě říkal i tam nám všem, kde jsme tam stáli, že hlavní slovo mají oni v Hradci. A ona říká, v žádném případě hlavní slovo bude mít zastupitelstvo, tak jak se vy proti mně nebo zúčinně dohodnete. Vy budete rozhodovat vlastně o mým pozemku.
oni vůbec v tom nemají. Jestliže obec řekne, ano, v územním plánu obec vám to schválí, že tam můžete to oplotit a bude to možnost jakoby zastavěná plocha, klidně je ta možnost, my jako magistrát to klidně zakreslíme tam. Ale záleží, jak se dohodne zastupitelstvo. Jestli zastupitelstvo má 15 členů, 8 bude proti, 7 pro, nemáte s tím, prostě nemůžu s tím nic dělat jiný. Je to jenom tady na zastupitelstvu, jak se k tomu postaví zastupitelstvo. Magistrát, tomu to je jedno, jestli já tam budu mít oplocení nebo nebudu. Je to všechno pouze na zastupitelstvu. Byla jsem se na tom informovala, opravdu přímo s paní Marečkou to mě byla. No dobře, tomu se trošku divím, že takhle to říká, ale budeme tady mít nakonec pracovat na územního plánu, čili můžeme si o tom promluvit ještě, až bude ten bod územní plán. Já jsem si to hodně nechala laicky vysvětlit, já nejsem žádný inženýr, stavař, nic, ani architekt. Ona mě řekla, opravdu, jestliže zastupitelstvo bude proti vám, on hlasuje si to tak, jak to tam chce, vy s tím nic neuděláte. Jo, je to prostě, je to tak. Dobře, jdeme dál, ale říkám, vy to stavíte jako zastupitelstvo, je proti vám, to není nic proti vám. Ne, já dávám prostě přímět, jo, když 8 lidí jasný. Bude proti, chce to tak, nebo to chce tak. Ano, jasný. Dobře, to. Jo, je to jen a jen tady na tom zastupitelstvu. Opravdu magistrát, ona říká, my hlídáme pouze, co se týče zákonu, aby nebyly porušeny jaký zákon. Jo. Dobře. Druhý bod, radě projedna studii dopravního řešení při silnici 3. třídy 3086 Svůjezdu s veřejností 26.10. Tak to jednání se tam uskutečnilo, dohoda byla taková, že na průtahu obcí nás bude osvětlený přechod, křižovatce se zúží chodník na 1,5 metru a bude posunuto místo pro přecházení na místní komunikaci v újezdu, co nejvíc o křižovatky dolů. To nebyly tři takové závěry, jinak v podstatě se ta studie odsouhlasila. Třetí bod, vyhlášky řešit, nebo takhle, ověřit způsob vymáhání vyhlášky o zákazu konzumace alkoholu na veřejnosti a nařízení o zákazu podobného prodeje, takže je to teda naprosto jednoznačně, už ten návod vysí na webových stránkách. Nemáme naší obecní policii, čili jasně je, oznámit policii, já jsem ty vyhlášky doručil pracovišti policie v Cedochovicích, který nás tady má na starost, čili vědí o nich a je to jednoznačně, buď to napřímo, nebo může kdokoliv, kdo prostě má s tímhletím, nebo vidí, že se děje něco, co by nemělo, tak může oznámit na obec a zavoláme prostě policii, takže to je jediný správný postup. Dále čtvrtý bod, starostovi pokračovat řešení nedobrého stavu Černělovského potoka s jeho správcem povodí Labe, zejména odbahnění, sekání, zpevnění a tak dále. No. Tady mám úplně vynikající zprávu, protože povodí Labe se rozhodlo využít nějaký dotační program a rekonstruovat celý Černělovský potok. Můžu vám tady ukázat. Dokument, vlastně je to první stránka nějakého schváleného investičního záměru, takže Černělovský potok kilometru 6,05 až 8,90, což, jak mě bylo vysvětleno, je prakticky celý zastavený území obce, se bude rekonstruovat koryto, vypracování nebo schválení záměru 11/2015, takže ten záměr už byl schválen. Zadání zakázky na vypracování projektové dokumentace v roce 2016, vypracování a schválení projektové dokumentace v 2016 a realizace akce, ta akce už by měla v příštím roce i začnout a dokončit v roce 2017.
Takže když si to přečtem v současném stavu, kdy to je upravené dlažbou z nového kamene, betonovým tvárnicem nebo jejich kombinací, kladené na sucho, v některých úsecích je koryto opevněno betonovou zdí. Úprava byla vybudována okolo roku 1930 a její ze svou životností. Některé úseky koryta jsou zatrubněné, těch by se teda ta rekonstrukce neměla týkat. V současnosti je spárování svahových dlažeb značně porušeno nebo zcela chybí. V některých místech došlo již k vypadnutí kamenů či betonových tvárnic a s následným sesunem zbytku opevnění pomístně je šířka koryta zúžena a neodpovídá původním rozměrovým parametrům. No, čili dělali 13. prohlídku a návrh řešení teda po odstranění buzeně a křovin bude provedeno rozebrání stávající konstrukce, založení nového opevnění koryta kamennou dlažbou do betonového lože s podsypem opřenou o kamennou patku. Místo, kde prostorové možnosti dlažbu neumožnili, nelze vytvořit otevřenější tvar koryta, budou navrženy opěrné zdi s kamenným obkladem líce, případně opevnění kamennou rovnatinou. Bude na to projektová dokumentace a tak dále, čili bude vlastně úplně to otevřený koryto nový. Místě tadyhle mě upozornili kilometr 760 až 7407, byl zpracován projekt Povodí Labe již v roce 2012, včetně zaměření, to se týká vlastně na zahradě evangelický fary, čili na to už ten projekt existuje a ten bude využít. Takže přístupy na dotčené pozemky budou projednány v rámci projektové dokumentace, poprvé zhotovitel projede úpravu pozemku, dotčené stavbu, likvidaci přebytečného výkopku betonu a tak dále. Čili můžeme se těšit, že prostě potom budeme mít druhý prakticky nový. A to se týče zastavěným území a mimo zastavěným území, tam taky se projektuje, tam se projektuje akce čištění potoka. Firma Mu